Takže ahoj lidi, zdraví vás Xer a se mnou je tu Airsoft.cz. Dar. Dneska si ukážem Team Fortress 2. To budete asi vídat častěji. Do popisku dáme ještě jeden kanál, na kterém natáčím s Kradym a ještě s D. Umí docela dobře Team Fortress. No, Ale teď tohle je naše první video, no druhý video, to první to nepočítejte, to byla taková zkouška, se dá říct, no. a tam ten trapák tam má sentrinu, takže my ji musíme... No právě, já jsem si to taky všiml. Já jdu za spájem. Jo, dáš ho. Jo, dal jsem ho. Dobře. Mrdo Je, připojil se. Bude to 2 versus 2. 2v2. Ještě Už má po sentrině. tyjo, zrovna jsem tam šel ze spájem. A dobře to. Posunem vozík trošku, ať to je zajímavé. Jo, já tady čekám nahoru. Jo, tamhle ten buzerán. Buzerant. On šel za nějakou trafáka. Kámo, ne, on šel za Soldier. No, teď jo. Umí to za něj. Jo, docela mu to jde. On se mě všimnul. Hnusnej buzerán. Ne, já půjdu spíš za snajpera. No tak jdi, já jdu za medika. Jo. Kámo, oni tady takový rocket jumpy, to je pak krutý. Jo. Jo. Jsou to takový nubáčci hrozně. Čela. Ty jsi štápáček. Já ti budu udělat Amber Charge. OK. No tak se spavni už. Já už jsem se tam. Tak jdi, já tě budu furt Amber Chargeovat. Já vždycky budu za nějakým rohem a jenom tě budu healovat. Bacha, tady je. Nahoře. Do prdele. No já jsem mrtvej, takže už tě... Mám málo hápek. Jo. Řekl bych, že jich má tak 15. Ej kámo, tak půjdeme za heavy, no. Ne, já jdu taky za Soldier. Já jdu za heavy, no. To mě nebaví takhle prohrávat. Tak pojďte vy nubáci. Toho by bavilo. Tak co, jak se ti to líbí, když jdu za heavy, no moc ne, jak koukám. Ne. Tam jsem nechtěl. To je jediná věc, kam jsem nechtěl spadnout. Tady je taková mega jáma a já jdu spadnout. A já pak možná půjdu za skauta. Sorry, I kill you. Man, medic your heart. Oh. Dostávaj najednou, víš co, to. Sakra. Sniper. Najednou jim to nějak nejde hošánkům. Bacha! Jo, jeden jde za snipera. Ti namíří na hetku a pak to, že?
Nějak se mu to ale nevydařilo. Ne. No. To je dobře. Poprčit. Se jim najednou hraje nějak blbě, když jdu za Heavyho. A ani se jim nedivím. Baka zezadu! Všimnul jsem si. Ty vole. Jsi hrozná vyžírka. No jo, to je hold Sašu. Ty máš Sašu, jo? Jo, Sašu. Já mám Natašu. Ty běž, já to tady budu vždycky. Doprčit. To by zajímalo, kde jsou ty nubáci. Mě taky. Se těším, až se odpojej. Jo, no. Víš co, že kdybychom šli oba za Heavyho, tak to oni nebudou vůbec dávat a přestane je to bavit. On šel za toho. Podle mě šel za spáje. Tomu nepomůže. To by fakt jako zajímalo by se. Jsou někde zakempený nubáci. No takže lidi jsme tu zpět po krátký... Oh. Po krátkým nedorozumění. Ale si celé Jeden je na jejich spawnu, rozložil si tam lehátko za N. Ne, nechoď ještě nahoru, ne, nechoď. Ať ještě chvíli hrajeme. Počkej. Jsem si říkal, že je to nějak divný, že jsi šel za toho. Jo, počkej, my jsme 3. A já jsem si říkal, že to... What? O, tak lidi, já ještě jednou umřu. A pak to asi ukončíme, ne? Když tak pak natočíme ještě víc. Dobrý. Nikdo nevyhrál, nebo oni? Poražený tým. Čer. Už jste ukončil? Ne, ještě ne, ještě chvilku. Tak jsme vyhráli už jednou. Jdeme. Proč jsem řekl pomoc? Asi protože potřebuješ pomoc. Vylezli vůbec? Zoprčit, bacha! Já jdu tancovat s tebou. To je debil, on skoro spadnu. No dobré. Konga. Konga. Yeah. Já si tady tancuji Kongo a vy tady bojujete. Kongo. Vidíš mě, jak tady tancuji Kongo?
Chtěl by to trošku život. Kolem to byl jen takový krátký videjko. Tancuju Kongo! No tak lidi, já bych řekl, že to může ukončit. Čau. Ještě ne.